Vážení a milí posluchači, dva ve tři, respektive dva na dudci, se po čase opět hlásí. Vítám vás. Je tady se mnou Tomáš, jsme tady ve dvou. Zdraví vás od mikrofonu jako vždycky obligátně Pavel. A dneska je to speciální epizoda, protože natáčíme v naprosto ojedinělých prostorách. V nehostinných podmínkách. A já nesmím prozradit, kde jsme, prozradím jenom, že je tady gauč, audiovizuální technika a celý je to tady takový potemnělý a zvláštní. Tak nevím, co se bude dít, až dotočíme tady ten díl a doufám, že nezažiju něco. Jsme obklopeni voliči SPD, bych tak jako hádal. A to je druhá věc, že jsme v líhni voličů SPD a nevíme teda, co nás bude čekat, když se tady s nimi konfrontujeme, takže musí, když budeme o něco víc potichu než normálně, tak to jako je to, aby nás neslyšel. Takže to jsou podmínky, které my si úplně připadáme, jak takový ty totalitní, jak se vysílala ta, co to bylo, nějaký to... Svobodná Evropa, jak ji poslouchali. Jak ji poslouchali, tak my takhle v pokoutných podmínkách vlastně natáčíme, že jo, jako naše díly a pak je pokoutně zveřejňujeme. Jasně, zveřejňováním je to trošku jednodušší asi, než to měli před tím listopadem, no. Tak a co se týče téhle epizody, tak chceme udělat takový reakční díl a chceme reagovat na aktuální dění, konkrétně na prezidentskou superdebatu, která se odehrála včera v neděli v prime timeu ve 20 hodin na české televizi a byla zajímavá. Já jsem se teda královsky bavil, psal jsem klukům do skupiny různý takový postřehy, který si ale bohužel teď už na ně nevzpomenu a byly docela v místě, bych řekl, vtipný. A co k té debatě říct, tak bylo tam 8 kandidátů z 9, chyběl tam agent Bureš, který touhle dobou, kdy my natáčíme, vlastně sedí, no nesedí, ale čeká na rozsudek ve svojí kauze a na to bychom chtěli taky natočit epizodu. No a on víš, kde byl? On byl o 6 hodin, byl u Xavera Veselýho na jeho XTV. Tam byl teda asi do 7:30 a já jsem si pustil asi jenom první minutu a říkal tam, jako, že tam nepůjde, že si otevře víno a bude se na to dívat. Takže... Dobře, pojďme asi k prvnímu teda aspektu té debaty a to je absence Andreje Babiše, který avizoval, že do žádných debat nepůjde a půjde až do té čtvrteční vlastně den před volbama, teďkon za 4 dny. Ono nebylo úplně jasné, jestli dorazí nebo ne, Česká televize mu tam nechala jako prostor a já si myslím, že se rozmýšleli do poslední chvíle, jestli tu strategii nezmění v tom jeho týmu a myslím si, že to byla chyba, že to byla jako docela velká chyba, že tam nebyl, protože skoro všichni ty kandidáti, kteří tam byli, tak si myslím, že získali nějaký kladný body, že to jako vesměs nikdo neprokaučoval. No minimálně to nikomu neuškodilo ta debata, nějak zásadně. Tak, asi tam najdeme nějaký jako slabý kusy, ale v zásadě mezi těma top favoritama to tam rozhodně nikdo neprokoučoval a Babiš tam prostě chyběl. A myslím si, že i Česká televize a Marek Řezníček prostě tím, jak mu tam nechali ten volný pultík, jak mu tam dali těch jako ani ne, teda 30 sekund na to, aby tam zaznělo ticho Andreje Babiše, tak myslím si, že i Česká televize přispěla k tomu a naprosto správně, že se naprosto jasně ukázalo, že Babiš prostě ignoruje ty diváky České televize a i v podstatě jakoby opravdu je srab, jak to řekl Diviš, jeden z kandidátů teda na začátku. Takže za mě mu to uškodilo, myslím si, že mu to rozhodně nemohlo pomoct. Takhle, tak on zaujal pozici stejnou, jako zaujal Miloš Zeman před 5 roky, že jo? A jemu se to jako v podstatě vymstilo, protože ten Drahoš strašně vyrost a pak v panice on vlastně nechtěl jít do debat ani mezi prvním a druhým kolem původně Zeman. Zatímco Babiš se z tohohle poučil, řekl, že teda mezi prvním a druhým chodit bude, ale myslím si, že se to trošku opakuje. No ale já si myslím, že tu jako zásadní rozdíl v tom, že Zeman opravdu to druhý kolo měl jistý.
Zatímco ten Babiš to druhý kolo jistý prostě jako nemá v těch volbách. No to... Takže opravdu to může být jako velký prokaučování. A teď už teda jako s tím asi nic moc neudělají. No. Teď by jedině mohl jít ještě do té, asi ve středu má být tuším na Primě debata, ve čtvrtek pak na té Nově. Ale Česká televize má určitý jako výsady, to je prostě debata většinou ta nejdůležitější, nejsledovanější. Dobře, teďkon asi bude nejsledovanější ta na Nově prostě z toho titulu, že tam teda budou všichni, bude tam i ten Babiš. Ale jako řekl bych, že ta debata přinesla třeba odstoupení, a budeme se o tom bavit, jednoho z těch kandidátů, a to taky svědčí o tom, když si to ten kandidát, teda jako, když se rozhodne to oznámit zrovna v debatě na České televizi, tak to taky o něčem svědčí, že to teda význam mělo a ta absence Babiše prostě podle mě byla chybou. Takže se shodneme na tom, že mu to uškodilo. Já jsem přesvědčený 100% o tom, že mu to uškodilo. A já jsem v začátku říkal, že kdybych byl v těch týmech těch kandidátů, tak bych při té znalosti věci, kterou mám teď, tak bych jim radil, aby do toho Babiše šli daleko víc. Mám na mysli Nerudovou a Pavla, protože to jsou ty hlavní rivalové, a využívali toho, že tam ten Babiš není a nemůže se bránit. A ne proto, že by to bylo podlý, ale prostě proto, že to je jeho problém, tu možnost přijít tam měl. Tak mu tam má být, pokud kandiduje na prezidenta. A je to, kde jinde má být? Přesně tak. A je to prostě pohrdání voliči, to, že nejdeš do takhle sledované debaty, nebo do celé řady sledovaných debat, neprezentuješ tam přece svoje názory, nejseš konfrontovaný s těma protikandidátama. Já si myslím, že každý rozumný volič musí tohle brát jako negativum. Jo? Musí ho to spíš odrazovat, než že by ho to, že by si řekl, no tak on je vlastně fajn, on nikam nechodí, tak jako dává tím přece najevo i to, jak moc o to stojí, jak moc je ochotný se o to prát. A když mu to nestojí za to jít do nepříjemné debaty, kde by mohl nějakou ránu utržit, tak to o něčem svědčí. Ale je to prostě strategie a vyhodnotili si to tak, že mu ty debaty víc ublíží, než pomůžou. Nejsem si tím jistý. No, takže jsme se volně vlastně přesunuli k generálu Pavlovi a Danuši Nerudový, který teda mi přišlo, že si jako nechtěli už pinit moc ruce. Že tam vyloženě hnedkrát začátku byli, že ho konfrontovaný ze strany toho Diviše. A to jako oba dva tak nějak jako zametli pod koberec. A hlavně k tomu Andreji Babišovi se vlastně zásadně nějak nevyjadřoval. A to myslím si, že to byla chyba. To si myslím taky, že byla chyba. Myslím si, že to byla chyba, že by měli jít daleko víc. Ona Danuše Nerudová zveřejnila na sítích asi před 2 dny takový video, kde vlastně jsou tam sestříhaný nějaký výroky Babiše, kde Babiš říká, tahle země je strašně zadlužená, a pak je tam prostřih, je tam Nerudová a říká, no ale je zadlužená kvůli vám. A normálně bych to takhle nedělala, ale když nechodíte do debat, tak prostě vás konfrontuju takhle. Což si myslím, že bylo velice chytrý. No ale může to udělat i při té debatě. Ale měla to udělat i při té debatě a měl to udělat i generál Pavel při té debatě. Jo. A takže jako pokud se budeme bavit teď o Pavlovi, myslím si, že si jel to svoje štýlo, jak říká Míra. Myslím si, že si nastavili tuhle strategii, že bude vystupovat seriózně, že se nenechá ničím rozhodit, s takovým tím jako nadhledem, klidem, a myslím si, že to do puntíku splnil. Nebylo tam žádný slabý místo, žádný zaváhání. Řekl bych, že i na otázky, které možná nečekal, tak odpověděl v celku uvěřitelně. A tenhle dojem rozhodně jenom potvrdil. Já si myslím, že v té debatě jako moc nezískal, ale něco získal. Já jsem říkal, mírně ty jeho akcie podle mě povyrostly. Neříkám, že... On prostě jel to svoje. Tak jako nebyl tam... On nebyl ten, kdo by tam jako v té debatě vyčníval, kdo by si jako podmanil. A byl tam jako jeden z těch 8. Ale prostě když přišel na řadu, tak prostě normálně, legitimně odpovídal na to, na co se ho ptali. Prostě...
tak nějak si... jako to, co bych od toho něj čekal. Takže... Hele, já si myslím, že žádný svůj voliče rozhodně nemohl ztratit. No. A myslím si, že pár jich získal. Jo? Takže pro něj si myslím, že splněný úkol. On ostatně ani nemá tu potřebu za každou cenu oslovovat nějaký potenciální voliče, který doposud ho třeba voli nechtěli. Tenhle problém mají jiný kandidáti. On je vlastně na čele těch vesměs, na čele těch průzkumů, takže jemu o nic nejde a myslím si, že to teda zvládnou velice dobře. No a když se budeme bavit teda o té Nerudové, tak... Já si myslím, že to nezvládla velice Ne. Jako k mému překvapení jsem četl na Twitteru takový jako komentáře, že Danuše Nerudová jako dominuje v té debatě. Si toho teda taky vůbec nevšim. Co bych jí vyčet nejvíc, jo? Ani se nebudu jako pouštět do toho, co jako odpovídala a jak reagovala, ale jak působila strašně unaveně. Jo, to jsem tam psal já taky. Jako na to, že to je jedna ze dvou nejdůležitějších debat. Hele, tak na ní máš být prostě jako fresh, máš být připravený, plný energie. A ona tam byla jak, ještě je mi, já nevím, jaký líčí maskujou před tím. Nevypadala dobře. To já jsem říkal přesně včera doma po té debatě taky, jo. Působila fakt, jak když jí schvátila střevní chřipka a jako do toho studia doběhla jako z toalety, jo. A prostě jako takhle fakt vypadala a je to přesně, jak říkal Tomáš. Jedna z nejdůležitějších debat, ona je z těch kandidátů, který pořád bojujou o ten postup do druhého kola, takže pro ní úplně jako klíčová věc. No a prostě já chápu, že ten konec ty kampaně musí být mimořádně náročné a možná, že Nerudová byla ta, která do toho fakt jako za ty poslední měsíce nainvestovala ty energie úplně nejvíc. Tomu rozumím. Takhle, ono jako trošku rozdíl, jestli běžíš maraton, nebo běžíš sprint a ona běží maraton. Ne? Přesně tak a je v té poslední zatáčce a vypadá zákonitě hůř, než tamhle Diviš, který běží 50 metrů. Jo? Ale a to ještě měl pauzu, kdy byl chvíli diskvalifikovaný ze závodu. ale je fakt, že Nerudová fakt nevypadala dobře a měla se na to líp vyspat. Měla opravdu jako se na to líp připravit fyzicky. Jo? Jako měla, nepůsobila prostě dobře a vypadá fakt unaveně, vypadá, že už to chce mít za sebou tady tu kampaň. Jo? No, byly tam teda za mě ještě dva důležitý momenty, co se týká Nerudový. Jeden, který jí uškodil a jeden, který jí pomohl. Ten, který jí pomohl... Za ten se nezasloužila. Za ten se nezasloužila, to je vlastně odstoupení Středuly. A o tom ještě asi budeme mluvit. O tom ještě budeme asi mluvit. A to, co jí uškodilo, tak bylo vyjádření bývalého rektora Zimy. Mhm. Který vlastně jako za mě tam neřekl teda vůbec nic. A to byl jediný jeho světlý okamžik. Chtěl jsem to říct, kdyby se na Zimu dostal, teď už není důvod o něm vůbec mluvit. No, tak já jsem, když už mluvím o ty Nerudový, tak to byl... Tam jí sejmul docela dobře. No, jo, souhlasím. To jako z jeho pohledu byl jediný světlý okamžik, kdy on vlastně jako dovětek konstatoval, že rektor má tady tyhle a tyhle pravomoci a podle nějakého článku může iniciovat odvolání děkana, ale jako a tím jí prostě sejmul, jako bylo to opravdu jako by asi nejlepší okamžik Zimy v celé té debatě. Možná v životě. Jinak Zima je naprosto zbytečný kandidát, vypadá, že se jako celkem úspěšně zotavil z nějaký ošklivý autonehody, ale jako nevím, jestli to úplně je, teda když budu ošklivý, to, co chceme na prezidenta. A když ještě zůstanu u té Nerudové, protože to je podstatně zajímavější, že jo, než celý tady Zima, tak řekl bych, že i ty její argumenty a ty její odpovědi, že se to neslo furt v takovém duchu, jako to, co ona omílá furt dokola. Když bych to shrnul nějak jednoduše, tak tahle země má být moderní, má být pro všechny, mám tady super skvělý vize, já jsem vlastně pro mladý a pro LGBT a pro všechny tyhle, ale volím teda Spolu. A pokud jde o ty všechny přešlapy na Mendelově univerzitě, tak za to může děkat.
Jo, takhle mi to docela šlo shrnout. Jako řekl, že jo, a tohle svalování viny na toho děkana, kdykoliv na to přijde jakákoliv otázka, je už prostě opravdu trapný. A jako v tomhle má podle mě generál Pavel naprostou pravdu, i když chápu, že to říká zcela záměrně a že si jako je to takový to vymezování mezi kandidátama, ale to, že všichni, nebo že minimálně jako část veřejnosti čeká, že ta Nerudová řekne, jo, tak já za to beru nějakou odpovědnost, dobře, asi jsem s tím jako moc dělat nemohla, ale jednou jsem byla čelní představitelkou té univerzity, tak prostě nebudu říkat, že se mě to netýká. A kdyby řekla něco takovýhleho, tak to vyzní úplně jinak, než, no víte, na fakultách jsou děkani a oni to dělají děkani a... No takhle, ono ještě je problém to, že jako, jak se jí to hodí, že no, jasně. V jednu chvíli říká, jak to tam všechno řídila, jak vlastně tam měla 15 zaměstnanců a jak je skvělý manažer a pak říká, no to já ne, to děkan, já za to nemůžu, můžu na tím ruce. No to prostě jako buď může platit A nebo B, ale může platit obojí, že no. A ono, já si myslím, že může platit i v obojí, ale jako není to šťastné. Takhle dobře, může to třeba platit, ale když to takhle komunikuješ, tak to prostě jako nepůsobí moc věrohodně, no to je ten problém. No působí to tak, že se zříkáš jakýkoliv zodpovědnosti a svaluješ vinu za všechno na někoho jiného. A ono to tak i může být, že to tak jako fakt reálně je vina toho děkana, ale prostě kandiduješ na prezidenta a když se jako profiluješ takhle, tak to není dobrý. To prostě i za tu cenu, že by přiznala něco, co vlastně za co fakt jako nemůže, tak to měla udělat. Vyznělo by to daleko líp, jo. Tak teďko dáme stoletýho staříka. Ještě jedna poslední dověta k té Nerudové. To, co vylepšilo radikálně dojem celý té debaty, je prostě to, co udělala Středula, že se vzdal kandidatury a v její prospěch. Takže, ačkoliv ta debata z její strany byla, řekněme, jako, no, slabý průměr, tak prostě na konci, podle mě... Tak vlastně můžeme dát rovnou toho Středulu, že jo? Protože pak už taky o něm ani nemusíme mluvit, protože to, jako on tam taky jako nic moc jiného nepředved, než těch 30 vteřin jako na konci. Souhlas. A tím prostě tu Nerudovou celý ten dojem vylepšil, protože najednou jako jsme byli svědky vlastně takového, jako, já bych řekl, až skoro hrdinského činu v uvozovkách, byť by to mělo být asi u chlapa normální, ale to si Marek jako s Pavlem úplně myslí a ve prospěch Nerudový, takže jako jí to určitě velmi pomohlo v tom celkovém dojmu. No já musím říct, že mi to jako vyloženě šokovalo. A jako hlavně to, že podpořil Nerudovou. Hmm. Jo, prostě já jsem ho vždycky měl za škatulkovanýho jako takovýho toho, co je v ČSSD nějak napojený, takže jako logicky jsem si říkal, tak jestli on někoho podpoří, jestli on někomu ubírá voliče, tak je to prostě Babiš. No, ale bohužel to tak je, jo. Bohužel to tak je, aspoň to tak jako bohužel vypadá. Ono, pojďme teda jenom shrnout, nebo jenom konstatovat, že teda opravdu Středula na závěr té debaty pro posluchače, který by to třeba neviděli, tak se rozhodnul vzdát té kandidatury. Ale on opravdu celou tu debatu jako působil uvolněně, což samozřejmě člověku velmi pomůže, když už to nemusí, jako když, neleží to břímě. Když jo? Víš, že za hodinu končíš, tak ono se to jako dělá líp. Ale já už v průběhu té debaty vlastně jsem psal velký palec nahoru Středulovi za to, že vlastně vyzval právě ty ostatní kandidáty, aby šli do Babiše. Aby šli do sraba, který tam nedorazil a který... A to mě jako překvapuje, protože mi to podle mě vždycky byly jako... Kde vznikla ta jako nenávist mezi nima, jako? Já nechci nenávist, jo. Jako tak třeba opravdu je Středula takový antikomunista, jak se snaží tvářit. Ono být levičák neznamená sympatizovat s komunistama. No. A vymezoval se i vůči Pavlovi, že jo, jako ze stejného důvodu. Takže třeba tam je nějaká motivace nebo nějaký jako způsob, jak on nad tím přemýšlí, je to možný. Ale mě to taky šokovalo, teda, jo. Asi bych si myslel, že by podpořil Babiše, bych si nemyslel. Nemusel podpořit nikoho. Mohl odstoupit a nic neřejít, jo. Tak, jako Nerudová mě opravdu překvapila. Jako takhle, když skáču říct, jako tím si on vlastně jenom uškodí, že jo.
Takže Babiš je tady velký zaměstnavatel, že jo, on je předseda odborových svazů, jo, prostě jako zbytečně děláš nějaký, vykopáváš nějaký příkopy, který bys jako nutně vykopávat nemusel. No jako. Tak asi řekl, co si myslí. No, za to palec nahoru. Jako a jako hele, Středula odchází z té debaty jako frajer, nebo ne z debaty, z celé té prezidentské kampaně. Souhlasím. Odchází jako frajer, každý si ho bude pamatovat jako frajera, který spolknul svoje ego, prostě. A takhle mám to podotknout, že on opravdu jako neměl sebe menší šance. No počkej, ale jako to takových je tam dalších no, pět. No jasně, jo, já to jo. Jako, a tak, jako líp teď je to spolik, nebo mělo by se ti to líp polikat, jako když jsi Středula, než jako když budeš na Rudování. Fajn, ale prostě kousnul to a podle mě udělal správnou věc. I když nejlepší možnou. I když třeba jako z našeho pohledu to ve finále může mít negativní efekt, protože se spousta jako komentátorů shoduje na tom, že sice Středula podpořil Nerudovu, ale ty jeho voliči budou spíš volit Babiše. Takže jestli ty 2% nebo 3, který měl Středula, prostě nepřejdou k Babišovi nakonec ve finále. No to si myslím, že je pravděpodobnější. No, takže ono to ve finále, jako sice můžeme tady lidsky pochválit, ten dojem z toho je evidentní, evidentně pozitivní, ale zase budeme-li se na to dívat taktikou volební, možná by bylo bývalo lepší pro voliče, pro antibabiše, aby tam zůstal v té volbě, protože asi možná fakt jako ubíral ty hlasy spíš tomu Babišovi. A jestli to, že řekne volte Nerudovou, fakt jako přiměje ty jeho voliče, no, aby někoho volili možná, Nerudovou. Někoho možná, jo, ale nejsem si tím jistý. Ten efekt bude buď žádnej, nebo možná i mírně pozitivní pro Babiše. Jo. To je možný. Ale za mě prostě frajerský gesto strašně v mých očích stoupnul. A přitom udělal něco, co vlastně by mělo být asi jako samozřejmý. A jako v kontrastu toho, a tím můžeme přejít k těm dvou klaunům. Já jsem vždycky jenom o něm si myslel, že to je namyšlený út, a teď si myslím, že už je jenom namyšlený. Ale jako v kontrastu toho, co udělal Středula, jaký gesto udělal, tak prostě vypadají ty dva klauni, Hilšer s Fischerem, ještě víc jako sebestřední egomaniaci bez špetky nějaký prostě soudnosti. A jestli oni měli odstoupit, a teď bude v tomhle týdnu enormní tlak na tyhle dva, aby odstoupili, enormní, a není vyloučený, že to nakonec udělají, že tomu tlaku podlehnou, ale jestli měli odstoupit jakože sami od sebe, tak to měli udělat teď s tím Středulou. Mohli odstoupit všichni tří a byli by za úplně stejný frajery, jako je teď ten Středula, ale oni to momentum úplně prováhali. Souhlasím, no. Jo. A když se teda budeme bavit jenom v krátkosti, protože není moc o čem se bavit, o těchhle dvou. Hilšer podle mě leze už na nervy úplně všem. No, to. Neříkej mi, že ne. A tak to, protože proti němu jo, jsem proti, zaujatý. Jako jsem proti němu absolutně zaujatý, ale i třeba naše kamarádka do té naší společné konverzace, kterou teda posluchači nevidí, ale kde my si píšeme nějaký své postřehy, psala, že ačkoliv ho volila před 5 lety, tak teď už ji vyloženě vytáčí. No, ale já si myslím, že jemu ta debata neuškodila. Já jako si teda myslím, že je jednoznačně poražený té debaty. Jako. Jo, no, tak já si myslím, že jako když se oprostím od toho, že fakt jako si myslím, že to je zbytečný kandidát a všechny ty věci, tak prostě celkově on tam blábolil. Ten moderátor ho několikrát žádal, aby to bylo kratší. Říkal tam takový ty prázdný klišé prostě. Prostě to nemohl nikdo ani vnímat, co tam ten člověk říkal. Prostě to projedeš ty kanály. Je tam Hilšer, tak projedeš, co je na jiných kanálech, jo. Reklamní pauza prostě. Jako úplně zbytečný jako pseudokandidát, naprostý. Na tom se shodneme, neshodneme se na tom, že já si myslím, že ta debata mi neuspěla. A to slovo nevymysleli, co on je, ale ale to on je, a velký. a Fischer prostě v bledě modrým, takovou má ostatně kravatu, v bledě modrým to samý prostě. Fischer, dobrý, jede si svoje, jako on mluví tím svým takovým tím onilým hlasem, jo. Výborný na ASMR by to bylo. No, jestli znáte ASMR, jak tam ty lidi mluví, mlaskají, šeptají a teď si to jako ty osamělí lidi pouštějí třeba před spaním, že jako jim to navozuje nějaký příjemný pocity a tak, tak to je přesně Fischer. Jo?
A já jsem psal včera, že když jsem na něj tak koukal, takže teda, kdo zná Červeného trpaslíka, že on je přesně ten typ, který by si jako recitoval alegorické haiku nebo ve volném čase složil bajku nějakou a s krvelančným nějakým mutantem bojoval masivní letákovou kampaň. No je to diplomat, no. A mě už začíná teda taky totálně jako točit tady tenhle člověk. A jako vždycky to vysvětluju, zlomilo se to prostě tím, že nedělá tu kampaň a evidentně na té volbě jenom parazituje, jo. Jinak jako uznávám, že to je poměrně kvalitní kandidát papírově, ale teda charisma má menší než německý ovčák po transplantaci mozku. Tak nebudeme jim dávat asi víc prostoru, než si zaslouží. A ještě ty jsi měl vtipný komentář, že Pavel Fischer očividně má rád masáže. Uprostřed noci. Na podivných serverech je schání. A já bych tady jako možná do toho vnesl kontroverzní teorii, že tihle z těch homofobové jsou dost často latentní homosexuálové a tohle podezření mě sílí, pokud jde o Pavla Fischera. Ale tak to asi nemusíme tady rozebírat. Ne, tak to samozřejmě ani není jako nic negativního, ale ty masáže, si umím si tam představit. Tak teď mám stoletý stařík. Stoletý stařík, který by nikdy nevylezl z okna. no, ale mohl by zmizet teda. Mohl zmizet, nemohl. Jako, Ne, my nechceme, aby zmizel. Hlasy bere Babišovi. A ty myslíš Jaroslava Baštu? Myslím Baštu. Strašně důležitá věc. A vlastně dobře, že jsme se ho asi nechali. Ne, nenechali jsme se ho nakonec. Ještě Karla Diviše jsme neprobrali. Ale Jaroslav Bašta, kandidát SPD, bývalý signatář charty a teď mu prostě na stáří mrdlo. Spaktoval se s Okamurou. Okamura využil starého, senilního, zmateného, dezorientovaného starého muže. A já teda musím říct, že v té debatě mě překvapil tím, že věděl, kde je. Aspoň chvíle. Neusnul 2 hodiny, to je taky docela jako dobrý. Prokázalo se, že umí číst, rozumí čtenému textu, nebo psanému textu, což je taky výborný. A dokonce, no vlastně se ukázalo, že dokáže porozumět i mluvenému slovu, ale blbě slyší, takže toho dost handicapuje. Na pravý ucho jsem si všiml, že je to takový. Jak on dostal prostě jasný noty, co tam máte, to je úplně takový ten Okamura, jak on má ten svůj kafemlejnej, ale má těch 5 vět a jde to furt dokola. A vlastně ano, úplně jedno, jaká je otázka, ano, tak prostě vláda nic nedělá pro lidi, všichni chceme mír, sociální smír a zajistím demisi vládě. A odvolám vládu, i když je to ústavní půjč, že jo. Pro něj to byla asi i výhoda, že nedoslýchá, protože on stejně ty otázky moderátora úplně ignoroval a jel si to svoje. To, co tam říkal, to jsme tu už jako v podstatě nastínili. Takže ten tam toho moc neřekl, ale myslím, že ale pro svý voliče. On byl dobrý. Pro jako, voliče byl dobrý. No? Pro ty svoje voliče byl dobrý. Myslím si, že byl víc energický a jeho věty dávaly větší smysl, než bych čekal. Než normálně. Byly tam slabší chvilky, ano, ale na Baštu ideální. A to, co já bych chtěl vlastně říct, je, že my tady zažíváme takový zajímavý fenomén, že vlastně podceňovaný Bašta se může stát jazyčkem na váhách celých těch prezidentských, jako celý tý první, toho prvního kola prezidentské volby. Protože se za ním šikuje ta v úvozovkách, jo, vlastenecká scéna. A on prostě bere hlasy Babišovi. A čím větší výsledek vlastně bude mít Bašta, tím lépe pro celý ten demoblok a jeho příznivce. A všímám si, že už i v těch kruzích, to je jako intelektuálních kruzích, twitterové bubliny, pražské kavárny a vůbec tak jako celkově příznivců těch dvou normálních demokratických kandidátů, tak hodně jako jede propagace Jaroslava Bašty a takový to jako posílejte do těch facebookových skupin tady ty plakáty, že Bašta je jediný vlastenecký kandidát a tak jako podporujte ten étos, že Babiš je šmejd a jediný kandidát pro vás je prostě Bašta.
Geniální. Já už jsem se k tomu připojil. Já, tak doufejme, že Bašta se bere nějaký procentíčko Andřejkovi. Já agituju jenom v malý míře na nástěnce na chodbě u nás v paneláku. Přišly mi volební lístky a tak jsem si je ve volné chvíli prošel, nechal jsem si tam ty dva, mezi kterýma se rozhoduju. Zbytek jsem vyhodil a Baštu jsem nechal a napsal jsem na to nápis, jak už to tam byl, správný vlastenec nebo poctivý vlastenec volí Baštu, vykřiční. Jo, a pak nakonec teda to jsou náš nástěnky a hodíš to tam do té urny. No, to je trošku právě ten skrytý vtip, jo. I když samozřejmě ti volební lístek dají i v té místnosti. Ale ano, je to v tom skryto. A já jsem přišpendlil ten volební lístek teda na tu nástěnku ještě připínáčkama v národních barvách. To by vlastenci mohli ocenit. To byla náhoda, že jsem je tam našel na té nástěnce. A takhle já tam trolím, protože mám takové tušení, že v mém baráku není tolik úplně jako příznivců těch demokratických stran, jak bych si přál, tak je tam trošku vysírám. Před těma 5 lety jsem tam furt přišpendloval Drahoše. Ne? A vždycky jsem ho tam přišpendlil a tak do 2 hodin byl sundaný. Ne? A tak furt, jako, kdykoliv jsem žel okolo, tak jsem ho tam zase píchnul. A takhle furt dokola. Dobře, je to taková jako jenom moje malá radost. No? Ale jsi úchyl, Pavel. Musel jsem se taky trošku podílet. Měl by se slyš. A teď poslední teda, jo. Karel Diviš. Jo. Já si myslím, že tam šel s jasným motem. Jako nemusíš vyhrát, stačí, když všechny nasereš. A toho se myslím, jako držel docela obstojně. Ale slyšel jsem hodně k tomu vtipných komentářů a řeknu svůj. Asi všichni jsme si všimli, že byl nejspíš na nějakých drogách. Který ovšem účinkoval jenom 20 až 30 minut. Jo. Ten začátek měl jako monstrózní úplně, kdy vlastně on připomínal takového toho jako hladového vlčáka, který prostě tam stojí a dychtí a čeká na tu příležitost se do něčeho zakousnout. Tak opravdu jako bylo vidět, že je připravený, bylo vidět, že tam chce, že ví, co tam chce říkat. Hnedka v první minutě napadnul ty dva hlavní kandidáty, dost teda nevybíravě. Ale jako za mě jako geniálně to prostě vypojal, protože takhle, jemu to stejně asi moc nepomůže. Nemá co ztratit. Ale on nemá co ztratit a může tam prostě... Rozhodně na sebe upozornil. A mně se to vlastně líbilo. Já teda absolutně nefandím Divišovi, absolutně nesouhlasím s tím, co tam povídal, to byly totální jako... Takhle, když si odmyslím, co říkal, tak za mě byl vítěz té debaty. Za mě byl Diviš se Středulou vítězové té včerejší debaty. Souhlasím, jo. A co se týká toho Diviše, tak myslím, že se odkopal. Že jako pro ty, pro který byl nečitelný a nebyl úplně jasný, jaký má názory, tak Diviš se jednoznačně odkopal, neodpustím si to, ale... Takže Bašta není jediný vlastenecký kandidát? Myslím, že ne. Já nevím, jaký má vlastně jako názory Diviš, ale je jasný, že se rozhodnul jako zaútočit na ty voliče z té, řekněme, dezinfo scény a takových těch jako ty dezoláty takzvané a podobně. Ty antisystémové voliče, řekněme, to bude asi nejlepší pojmenování, kdy on hned v první minutě vlastně řekl, že generál Pavel dezertoval nakonec svojí vojenské kariéry, jako aby dělal vysokýho představitele NATO. Jo. Co to znamená, tohle vyjádření? Nebo co to může jediný znamenat? Jak můžete dezertovat, abyste dělali vysokýho představitele nadnárodní organizace, k jejíž jste členem? No tak prostě nechce být. Evidentně cílí na ty voliče, který jako nechtějí být v NATO, nesympatizují se západními, řekněme, mocnostmi, že jo. Jsou spíše pro ruští, než pro ukrajinští. Pak tam vytáhnu tu otázku, kdy vlastně konfrontoval generála Pavla s tím, že jako, jak to myslel, když řekl, že by NATO, že by Ukrajina měla vstoupit do NATO, že to přece není možný. Jo? A toto bylo téma, který si vybral sám o sobě, který na to se ho prostě nikdo neptal. Takže to máme NATO, to máme Ukrajinu, myslím, že tam zmínil něco o euru, že jasně dal najevo, že je proti Evropské unii, proti přijetí eura a vlastně tam
Ještě něco tam zaznělo. Jo, furt tam omílal, že bychom neměli kupovat ty drahý F-35, ne? A školil, a to je taky téma na té vlastenecké scéně, že Jak je to F-35, drahý, že jo? ne, prostě jako, to je symbol tý, toho Ameriky. zhýralýho amerického kapitalismu, prostě, který my tady nechceme, že jo? Takže to tam zmínil několikrát a školil tam vlastně Pavla z té vojenské techniky a nějaký ty drony a to, ne? A slyšel jsem hromadu, nebo četl jsem hromadu jako komentářů k tomu, že ten jeho úvod té debaty připomínal nějaký ten bojovej, když už jsou ty vojáci úplně zoufalí a nabodávají na ten majonet. Na ten bajonet. Takže nějak takhle jako byl ten úvod té jeho debaty. A že když odcházel, tak šatnářce řekl, a ty taky drž hubu, krávo. A takový různý jako komentáře, jo. A co povídal taxikáři pak, když že tomu vysvětlil, jak je to s těma jako uzbeckýma dronama. Ještě bych teda zmínil, jako, že za mě teda mimořádně dobrý výkon moderátor. Of course, chtělo by se říct, protože Marek Řezniček je prostě boží. A vlastně je to škoda, že se to úplně nezmiňuje. Ale to třeba říct, naprosto špičkový výkon, ale Marek Řezniček prostě je opravdu takhle dobrý vždycky. Jo, tam to je sázka. To já jako na rozporu, ale jenom by mi přišlo důležité to zmínit, že... To je absolutně jako sázka na jistotu. Na druhou stranu je třeba taky ale říct, když bychom to hodnotili i z tohohle pohledu, že ta debata nebyla nějak těžko, že jí ukočírovat jí bylo poměrně jednoduchý, jo. Jako největší potíže dělal Hilšer, který mluvil moc dlouho a to není zrovna... Tak jako nemusel dávat žádný žlutý karty. Měl to opravdu jednoduchý. No, jako jednoznačně. No. Kdyby tam měl Babiš, aby to bylo asi složitější. Stopro. Tak jaký je z toho závěr? Takže můžeme teda říct, kdo si myslíme, si pomohl a kdo si teda uškodil. Za mě si nejvíce pomohl, teda divíš, ale jestli si pomůžeš jako z procenta na procento a půl, tak. Jako sice je to 50% nahoru, ale bude to bezvýznamný. Ale pozor, jo, jenom krátká poznámka, i ten divíš bude brát hlasy dost možná Babišovi, spíš než těm dvěma. To asi jo. Takže za nás pozitivní. Fandíme Divišovi a Baštovi. Kdo si nejvíc uškodil, tak tady to mám tak 50 na 50, myslím si, že Nerudová a Babiš tím, že tam nedošel. Já si myslím, že nejvíc si uškodil teda z mýho pohledu Hilšer. Ačkoliv je to absolutně nevýznamný. A tam si myslím, že to je o tom, že z těch 3,5%, který měl, tak bude mít 1,5%. Já myslím, že fakt nejsem sám. A jsem teda zaujatý, jako fakt strašně rozčiluje ten člověk. Ale, a to mi v kalkulačkách vychází, že s ním mám největší názorovou schodu. Jo. Ale prostě stejně ho nedávám, jako. Myslím si, že ten si nejvíc uškodil a samozřejmě Babiš, to jsme říkali už na začátku. Co se týká Nerudový, já myslím, že tam je to tak jako plus minus na stejno, ale ona šla teď trošku dolů, jak byly ty kauzy kolem univerzity a v této debatě spíš potřebovala zazářit, teda. Což ale bude mít ještě minimálně dvě příležitosti. Takže, milí posluchači, to je asi od nás všechno. Chtěli jsme to ve 20 minutách zhodnotit, tak to bude 40, jako vždycky. Debatu určitě si pusťte, pokud jste ji neviděli. Třeba i ze záznamu, stojí to za to. A myslím, že nás čeká teďko ještě 5 jako výživných dnů. My se určitě ještě přihlásíme. Máme to v plánu natáčet ve středu nebo ve čtvrtek. Budu čekat, jestli ten enormní tlak, který bude vyvinutý na ty dva klauny, Fischera a Hilšera. Já už čekal, řekneš enormní tlak na to, aby jsme natočili ten podcast. Ne. Jestli vyústí v to, že opravdu odstoupí. Jsem na to zvědavý, protože já myslím, modlíme se za to. Já myslím, že už i oni jako vědí, že by měli odstoupit, ale už prostě jenom z toho jako ega nějakýho a principu, že řekli, že neodstoupí, tak myslím, že tam se teď bude odehrávat takovýhle vnitřní souboj a furt mají možnost udělat jako správnou věc, tak uvidíme. Uvidíme, dejte odběr, pokud jste ještě nedali, dejte nám like, napište nám nějaký komentář a my se budeme těšit zase příště. A příští epizoda asi bude následovat velmi rychle, možná dokonce vydáme tuto epizodu souběžně s další. Takže mějte se. Ahoj. A
Ahoj.